Titulový souboj generací a odveta, na kterou se třese celá scéna. Je to konečně tady. Oktagon se vrátí do nejtvrdšího města republiky Ostravy a v jeho čele nemůže chybět šampion a nespochybnitelný král welterové váhy David Růžový panter Kozma. V Ostravě jsem doma, těším se na to hodně, budu tam mít svoje známé a v Ostravě zápasím prostě nejradši. Ten se před domácími fanoušky postaví tváří v tvář své nemezis a legendě Petru Monstrovi Knížeti. Je to titulový zápas, je to velká výzva, takže prostě tam chci ukázat něco výjimečného. Jehož cíl v oktagonu je všem a hlavně jemu samotnému jasný. Získat to, co mu v kariéře ještě chybí, titul šampiona a spečetit tak svůj odkaz. Uvidím, kam se kdo z nás posunul, jak daleko a kam jsme schopni zajít. Ostravar Arena se doslova otřese v základech. Dojde totiž i na pořádně vyhrocený souboj dvou přátel. Tady je to osobní a pouhé vítězství na body nebude pro nikoho zadosti učiněním. Když to bude v postoji, tak ho seknem, když to bude na zemi, tak ho jednoducho ubijem. Ani jakože pojedáme si na houbu a pak budeme kamarádi. Ne, nebudeme. Já s tebou nechci být kamarád. Což Krysa za strana? Bohumínský rebel Václav Baba Jaga Mikulášek a proti němu slovenský tvrdák Tomáš Bolo Meliš. Buď mu utrhnem ruku, nohu, alebo jednoducho mu odkrutím hlavu. Skončí rivalita tímto zápasem a dojde k oboustrannému smíření a respektu. To uvidíme v ostravské Ostravar Aréně už 9.4. Společný příběh šampiona Davida Kozmy a vyzývatele Petra Monstra Knížete rozhodně nezačal nedávno. Provází je společná historie a minimálně ze strany šampiona nevyřízené účty. Viděl jsem nějaký teaser, že Petr Monster přechází do oktagonu a že jde do nižší váhy do 7/7, takže od té doby vlastně chci ten zápas. Se ta odveta prostě nabízí, no. Já jsem šampion, on chce titul, tak se musíme utkat. Rozhodně jsem ho nevnímal jako šampiona oktagonu, že jo, to je jasný. Ale vím, že prostě to byl mladý kluk, který byl talentovaný a který měl za sebou poměrně slušné výsledky. Zase jsem věděl to, že jsou tam určitý věci, kterým ho budu výrazně převyšovat. Když jsme měli s Monstrem poprvé zápas, tak já jsem k němu zlížel, jako by byl Monster něco víc. Už tady je přece jenom už na scéně je nějaký ten pátek, nikdy neprohrál, kromě jednoho zápasu s Carlosem Vemovou. On tam na mě v tom zápase jako něco mluvil, povídal mi tam něco. Já jsem tím pádem bojoval podle toho, jak chce on, místo abych já bojoval podle sám sebe. Každopádně se rozhodně po tom zápase posunul vejš a pak to ukázal prostě oktagonu. Monster svou premiéru v oktagonu zvládl rychle a bez sebemenšího zaváhání. Druhý zápas prověřil, jestli má na to držet krok se špičkou divize. Před tím zápasem jsem se cítil dobře, jako. Myslím si, že jsem si méně věřil, že tam dokážu udělat něco podle svých plánů představ. To první kolo prostě mě přijel jednoznačně a já jsem prostě rychlostně byl prostě úplně o třídu pomalejší. Ale myslím si, že to nebylo až tak dramatický, až na ten konec, kdy vlastně jsem mi zlomil nos. A tak to bude zlomený nos. Jsem ho udržoval při životě. Já jsem si připadal, jak kdybych byl nějaký zdravotník, který resuscituje někde někoho na sále, že prostě jo, pojď, žij ještě, dejchej. Ten nos je zlomený, že je zlomený docela dost, takže křupelej prostě ještě víc do té strany a že vlastně vůbec nemůžu dejchat, jo. Já si pamatuju, že jsem kolikrát během zápasu odpilil tu krev, že to prostě bylo fakt helem. Bere si Brita znovu na zem. Krásně juristická záležitost od Petra. Vítězem se stává Petr Monster Knížeta!
zápas s Britem patří rozhodně mezi ty nejtěžší jakoby, zápasy, které jsem měl v rámci mé kariéry. Pro tebe mám dárek. Pink Panther Kozma. A to, co se mnohým zdálo jako nesmysl, je tady a váš první titulový stare down. Samozřejmě po zápase jsem měl odpočinek, to je jasný. A navíc jsem řešil ten rozlámaný nos. Za chvilku trvalo, než to srostlo. Já s Lukášem primárně prostě se připravuji jakoby v postoji, takže děláme pravé lapy. Jako ta kondice tam úplně není, ale ono samozřejmě, jakoby, když děláš těch kol víc a tohle, tak ten trénink je i kondiční. V tom mi Lukáš pomáhá, myslím, že je super jako. A pro ně to taky není jednoduchý, dává se mu 10 kol. Má prostě takový střízlivý pohled na věc, jakoby, co se týká toho zápasení a trénování. Se snažíme ty tréninky dělat delší, než jsme dělávali předtím. To je podle mě hlavní změna. On ten titul chce, on by ten titul chtěl získat a dlouhodobá je to jeho cesta za tímhletím cílem, za tímhletím snem. Ta cesta už je delší. Petr je nezlomitelný, má tu vůli a je to tvrdý ocelový dědek. Ale jako je to takový Jarda Jágr v MMA prostě. Schazování váhy je nejméně oblíbenou částí fight lifeu naprosté většiny bojovníků. A jinak tomu není ani u Monstra. Zase budu zazovat jakoby to, co jsem zazoval do posledního zápasu a to je pro mě jako docela, neříkám, že by to bylo nemožný, ale je to prostě dost kilo a proto já jsem říkal, že nemůžu to jako v téhle váze zápasit nějak často, ale jako zhodím to samozřejmě, ale je to prostě o tom, že si musíš udělat dietu a odpustit si nějaké věci a dělat víc kardia, pak jako zbytek zase na závěr udělat na vodě, no. Když nejsem tady v tom procesu, tak si dávám i nějakou jinou stravu, která, a samozřejmě jako hlídám se to vždycky. Já prostě nechci jíst žádný prasárny, ani nechci jako jíst něco, co mému tělu neprospívá, jo. Ale potom v té konečné fázi směřuji to hodně k tomu rozstravování, jo. Pražská O2 Arena a konečně první titulový zápas Davida Kozmy. V Oktagonu jsem se vlastně dostal do fáze, kdy jsem šel zápas o titul, kdy jsem se k tomu probojoval a šel jsem proti Gáboru Borárošovi. Ten zápas jsem chtěl hodně vyhrát, protože jsem chtěl ukázat, že jsem lepší zápasník než Gábor, protože Gábor byl tady taková celebrita, já jsem si říkal, že je přehypovaný zbytečně a že ten hype chci já. Krásná otočka. Samozřejmě potenciálně visí ve vzduchu 25 minut. Možná loket na závěr, přesně ten napadl. Už je to asi zahradil mezi trenéry. A pozor. Tak, zápas končí tím nejhorším možným způsobem. Jako získal jsem sice titul, ale netěšil mě, tak jako bych ho vyhrál klasicky, kdybych ho tam převálcoval. Po Gáborovi přišla nabídka na zápas s Pirátem. Myslím, že držiteľ pásu by mal byť poriadny chlap, ne žiadna Pamela Anderson v rúžových gaťkách. Já jsem zpočátku Piráta strašně neměl rád, už já, když jsem ho sledoval v té Oktagon výzvě, tak mi tam byl strašně nesympatický. Potom ještě jak mě vyzýval, jak mi tam jako nadával vlastně, že jsem růžová barbínka, tak já jsem ho o to víc jsem ho chtěl porazit. Ta růžová Pamela ho v Ostravě prostě zmátí a přesto nejde vlak. Oba dva tam trošku vlítli, jako by nevěděli, co v té první přestřelce dělat. Dobrý look. Kozma by okamžitě vzal na rohy a to se děje. Vyhrál jsem, myslím, všech 5 kol. Uvalil jsem ho tam na zemi, takže myslím si, že jsem ten titul získal. Konečně vlastně po tom Gáborovi jsem tenhle byl jako vybojovaný až do konce. David Růžový Panther Kozma! Další obhajoba v pořadí byla s Matej Kertésem.
Nebyl to jednoduchý zápas, to nebyl ani v prvním zápase, on je strašně takovej, že strašně se tam točí, kroutí se tam, jako dobře stává z té země a dělal mi to jako nepříjemné. Zápas jsem zase vyhrál a povedlo se mi získat 3. titul. Mateo, taky jsem se po druhé a už to je nuda. OK. OK, tak doufejme, že se nebudeš nudit ve svém dalším titulovém zápase. A rozhodně se tedy nenudil. Quero você, David Cosma, não tem pra onde fugir. Je to pro něj zatím nejdůležitější zápas kariéry. Do toho zápasu nikdo nevěřil a o to víc já jsem chtěl ukázat, že dokážu porazit i takového soupeře, takže já jsem šel v tom zápase úplně za hranu svých sil, sál jsem si tam fakt na dno. Pozor, potrefil, Cosma je otřesen. On mi ve 4. kole mi chytl do škrcení a já už jsem se měl na mále, už jsem viděl hvězdičky, už jsem fakt jako skoro usínal, ale nějak z posledních sil jsem se dokázal z toho vyšmíchnout a pokračovat. V tom 5. kole jsem si říkal, když jsem přežil tohle 4. kolo, tak už nepustím nic, takže já jsem šel do toho 5. kola s tím, že tam klidně jako umřu. Cosma se úplně zbláznil v úvodu. V 5. kole mi zlomil očnici, kde já jsem ho viděl dvojitě. Měl jsem tříštivou zlomení do nosu, měl jsem tam nějaké katy, rozkoustlý jazyk jsem měl, takže byl jsem fakt jako domlácený. A když jsem ten zápas vyhrál, když mi zvedli ruku, tak to byl nejlepší pocit prostě snad mého života. Růžový panter, Cosma! Chci porážet dobré soupeře, což Velíčkovi určitě jako dobré je, byla to pro mě další výzva. První kolo jsem vyhrál, druhé kolo jsem vyhrál, 3. kolo jsem vyhrál taky, ale tam přišla tam kopačka. Ale čistý hajtík a Cosma! Cosma je v obrovských problémech! Točilo se mi v hlavě, ale z toho zápasu mi to nevyvedlo. Teď je David možná v nejtěžší chvíli svého mistrovství, ale zvládnul to a má pod sebou Bojana. Neskutečné. Zvládne Veličkovič absolutně nezmyslel do té zápisy. Neškodilo mi to vůbec, takže já jsem se tam vydýchal, odpočinul jsem si a potom vyhrál jsem i to 3. kolo. Veličkovič je otevřen po tom loku. První koleno na hlavu. Juan Veličkovič je blízko ukončení a Cosma to znovu dokázal. To je neskutečné. David Cosma je světová špička, neuvěřitelný. Tady mají opasky své místo. Mám 5 opasků, bude jich 6 a zatím pro ně nemám nějaké speciální místo, leží mi v posteli, kde se na ně práší. Ale já věřím, že jednou nějakou vitrinu si tady někde dám a tam ty opasky vystavím všechny. Někdo sbírá známky, někdo sbírá mince a já jsem se rozhodl, že budu sbírat opasky, takže já myslím, že mi to jde dobře. Podpora rodiny a kamarádů je taky pro mě hodně důležitá. Kdyby mě nepodporovali, tak vlastně by mě to moc jako nebavilo, takže já jsem rád, že naši jezdí na zápasy, kámoši jezdí na zápasy, že se o to nějak jako zajímají, tak dělá mi to radost a jsem za to vděčný. Tentokrát bude hodně, celá rodina skoro, bude vlastně děda, druhý děda. Ještě bude ani jednou naposled. Dědové jdou poprvé, premiéra. Já jsem strašně jako hrdý, jako když někam jako jdeme, tak člověk jako to jako vidí, že za ti lidi jako na ně otáčí a já jdu jako hrdý táta. Bude zápasit doma, bude mít velkou podporu a věřím, že ta hala spadne. No, teďka už se moc s bráchou nemlátíme, protože bych asi dostal jako těžkou bídu, ale když jsme byli mladší, tak samozřejmě takové ty rvačky, když mi bylo 8-10 let, tak to samozřejmě bylo, no. Jsem narodil dítě, já si to užívám hodně. Čekal jsem, že mě třeba v noci bude budit, že se nedokážu soustředit jako na tu přípravu tak jako kdysi, ale je to úplně v pohodě. Těšíme se, až bude po zápase a bude se pořádně věnovat. Se netěším na žádný zápas, vždycky se bojím, ale věřím, že to dá. Já
sice žiju v Praze, ale 90% kamarádů mám pořád stále v Karviné. Mám tam to svoje tvrdé fanouškovské jádro, což je vlastně rarita, už se to moc nevidí a já jsem rád, že mám takovéhle jako kamoše a fanoušky zároveň. My jsme hlavně tady žili všichni na tom sídlišti, že jo? Takže my se známe de facto od jak živa, no. Tak já věřím, že David vyhraje na tvrdé ukončení loktama. První kolo TKO. Co se týče toho nohejbalu, tak určitě Davidovi doporučoval, ať se drží toho MMA. Já jsem v nohejbale dobrý, určitě jsem nejlepší z celého karvinského sídliště. Veškerý volný čas, který Monster během náročné kariéry trenéra a zápasníka najde, věnuje rodině. Vždycky je to těžký prostě najít si dostatek času na to, abych měl čas jenom sám pro sebe, abych mohl ty přípravy věnovat maximum. Ta moje práce jako prostě je časem náročná, do toho prostě samozřejmě bych chtěl něco v nějaký čas věnovat své rodině, takže málo času prostě. Chtěl bych prostě víc času, jako abych postavil, aby ten den měl třeba 30 hodin, jako abych se to všechno dalo stihnout, no. Odpočinek, ten mi samozřejmě chybí, to bych odpočíval prostě, to bych chtěl víc, no. Ale teďka prostě, když je možnost, tak uteču do hor a dám si nějaký relax v horách, očistit hlavu, nadechat se čerstvého vzduchu. Ale když můžu, tak prostě zmizím někam, kdy jako ti někdo nepohledá žádný zbytečný otázky a kdy prostě můžeš se jako zamyslet nad svýma věcma nebo prostě jenom se nechat unášet tady vesmírem. Pokoušet se znova o titul v pozdější době to bude mnohem těžší. Teďka to vidím, mám jako tak, že je to prostě velká šance, kterou musím čapnout a budovat ji. Samozřejmě od toho posledního zápasu, co jsme měli s Blumy 2, tak se posunul výrazně. Technicky se rozvinul, zlepšil svůj stand-up a on je prostě diesel, on jak to rozjede, tak prostě maká od začátku do konce. A to je jako by obrovská výhoda jeho. Když se mi to podařilo, tak asi budu jako vůbec jako nejstarší držitel nějakého pásu. Tohle je pro mě vyšší přidaná hodnota než jakoby to, že porazím šampiona, který má 4 obhajoby bez ztráty. V přípravě na zápasy zůstává šampion věrný svému týmu a dlouhodobá spolupráce rozhodně přináší ovoce a hlavně titulové obhajoby. Marlončák je můj trenér od roku 2013, kdy jsem se přestěhoval do Prahy. Brousíme zbraně, které máme, to znamená samozřejmě za mě jsou to lokty a ten boj v postoji a Mechťák vlastně má pod sebou jako celkovou koncepci toho boje, toho MMA. Pro mě Apollo byl daleko čitelnější než Monster. To Petra nevíš, jako, co ještě může vytáhnout z rukávu. Je to zlej muž, umí bojovat pak jako přísně a on boje tvrdě, na hraně pravidel. Očekávám tvrdou bitvu. Já už jsem s Monsterem zápasil, já vím, jaký, já už překvapit mě nemůže ničím, ale ohrozit mě může vším, no. On je komplexní zápasník, on je fakt jako tvrdý, že vydrží, má ránu, takže může tam přijít nějaký granát, může tam přijít nějaká kopačka tou jeho nehybnou nohou, že jo, takže kterou to fakt bolí, a to si pamatuju z prvního zápasu. Takže můžeme ho ohrozit vlastně vším, ale já na tohle všechno budu připravený a udělám všechno pro to, aby mě nic neohrozilo. Kostky jsou vrženy. Vyprodaná Ostravar Arena bude svědkem bitvy, která definuje éru domácího veltru. Dokáže šampion David Kozma srovnat hlavu a obhájit titul proti muži, který ho už jednou porazil? Nebo legendární Monster kníže spečetí svůj odkaz vytouženým titulem a bude dál vládnout? No, Monster už má sice nějaký věk, já doufám, že už nemá na to mě porazit. Samozřejmě může předvést skvělý výkon, ale já věřím, že už mu ujel vlak a že já vyhraju ten zápas.
Já budu tlačit, já budu ten, který dělá ten zápas, jestli to bude v postoji nebo na zemi. To každopádně já skončím s rukou nahoře a s 6. opaskovým kolem pasu. Monster v kleci bude muset ukázat svoji podstatu. Proč se mu říká monster? Myslím si, že budeme koukat. Ten zápas je ve své podstatě souboj dvou myslí. Je to většinou se stane to, že jeden z těch lidí se zlomí v hlavě a pak prohraje. Nemyslím si, že by Kozma se zlomil. Nemyslím si, že by se ani zlomil Petr. A těch otazníků tam je hodně. Dotlačí domácí fanoušci svého v oktagonu neporaženého borce k neuvěřitelné 5. titulové obhajobě. To se dozvíme už 9.4. v Ostravě. Budu rád, když tam bude hodně v té hale růžových triček, takže Ostraváci, kupujte růžové trička a pojďte mi fandit. Za nás opasek zůstane tady. Neplašte se, vyklidněte se, bude doma. Bojovým športom som sa začal venovať viac menej asi tak skôr, že stelky ako decka, než Jean-Claude Van Damme, ale takéto veci bežali. Skúšal som to do reálu preniesť, dať niekomu do huby. S tréninkem začal na hodně netradičním místě, a to ve vojenských kasárnách. Môj tréner hovorí, že v žilinských kasárnach sú MMA-kári a že majú postojárske sparingy. Som tam ostal na sparingy a sa mi tam celkom darilo. Prišiel za mnou ten tréner, že robím zlý šport, že mal by som zmeniť šport a mal by som začať robiť MMA. Tu som sa prvýkrát bil. Teraz tu zápasia robotníci. Stále to boli vojenské kasárne a tam keď dali nejaký rozkaz, že zákaz vstupu civilom do objektu, tak sme nemali kde trénovať. Dospelo to jednoducho k tomu, že sme sa zobrali nejaká skupinka chalanov, čo sme tam asi od začiatku držali spolu, tak sme odtiaľ odišli a založili sme vlastný gym. Z vlastního gymu pokračoval dále do oktagonu, kde chtěl také budovat svou kariéru. Mne až tak nešlo o to, že zviditeľniť seba, ale skôr som chcel zviditeľniť ten gym a jednoducho aj tí ľudia v mojom okolí na Slovensku proste, aby videli, že tí fighteri nie sú nejakí bitkári z ulice, že proste sú to športovci, že musí sa makať a proste nabralo to celkom dobrý spad. Oktagon výzvě se mu příliš nedařilo. On se ale nevzdal, trénoval dál, a to i s mnohými dalšími bojovníky po boku, včetně Mikuláška. S Vaškom sme boli kamaráti akože na takej báze, že ja som prišiel do Ostravy na sparingy, on prišiel do Žiliny na sparingy. Hej, mal pred zápasom, napísal som mu držím ti palce, ja som mal pred zápasom, on mi napísal držím ti palce. Hele, já měl Tomáše Bola vždycky rád strašně, já jsem ho bral, prostě on byl takový správňák, takový, že nebyl jako ostatní, prostě seděl mi jako člověk, jo, chodil jsem, spároval jsem s ním xkrát, může být jakkoliv, ale prostě páteř nekoupíš, no. Bohumínský rebel Baba Jaga Mikulášek patří vůbec k těm nejkontroverznějším bojovníkům na scéně a jeho zápasy fanoušky prostě zajímají. Jsem se odstěhoval do Anglie na 5 let, že jsem jedl. Prostě necítil jsem se dobře, nebo jsem dobře na tom psychicky, nebo jsem dobře na tom fyzicky. A jednou, jak jsem se vrátil do Česka, tak jsem zjistil, ty vole, že jsem Míša Kulička. Ještě před startem MMA kariéry se Vašek Mikulášek živil jako kuchař. Za prací se přestěhoval do Anglie, kde trávil celé dny v kuchyni. Se svojí váhou se dostal až na extrémních 140 kg. Když mě vzali na trénink MMA, tak jsem mi to začal jsem makat, no. Začal jsem 3x, 2x denně, dal jsem special dietu a zhodil jsem strašně rychle. Prvně jsem vypadal jako takovej ten vypuštěný hadrový panák. Zhodil jsem na 93 a tak jsem ukázal všem, že to jde. Z 93 jsem potom zhodil na 84. Po 10 zápasech, které nikdy nedošly k bodovým rozhodčím, ho se skóre 5-5 čekala premiéra v oktagonu a slavná bitva o Ostravu. Nikdy jsem nepočítal s tím, že mi to otevře takhle ty dveře. Absolutně vůbec. Já jsem si užíval ten moment, že můžu být na takové akci, kde 12 000 lidí. Ten tlak je obrovský, tohle ani jeden z nich ještě prostě nezažil. Já jsem věděl, že vyhraju, protože jestli něco poznám nebo vím, když člověk láme. Mikulášek se mu směje do obliče a nahání ho po pletilu, aby nevěřil se do boxu. A co potom jsem řekl nebo udělal,
Zatím si pořád stojím. Já nejsem sportovec, já si to přiznám, ale na nic si neraju, vždycky jsem byl svůj. Jsem Baba Yaga, já jsem OG, pořád jsem piča gangster. Tím hejterům, ahoj, já jsem Baba Yaga, budu tady šampion. No koho ty bys si chtěl v Ostravě? Tak já už mám svoji oběť vybranou. Už máš oběť? No jak čekáme, jestli přežije příští týden, tak... Tomáško Bolo. Já jsem to chtěl udělat kamarádské a prostě jsem mu řekl, hele, necháme to na jindy, jo, prostě řekni si, nebo si řekni o někoho jiného. Jo, a když tam vidím hyenu v tom, tak už nevidím kamaráda, už mi to jedno. Zápas na turnaji Octagon 16 se kvůli pandemii neuskutečnil a musel být přesunutý. Mikuláškovi však spadla do klína šance, která se objeví jednou za život. A to byl všemi propíraný a sledovaný zápas s Carlosem Vémolou. Bum, a je tady Vémola versus Mikulášek. Zápasník, kterému se dostává teď mimořádné pozornosti. Vašek Mikulášek. Vašek, Baba Yaga Mikulášek. Celou dobu jsem si tak nějak věřil. Baba Yaga je v Octagonu. A ten poslední měsíc prostě jsem cítil v hlavě, že je něco špatně. Václav dlouho nevydržel, Carlos háže svého soupeře na zem. A je odklepáno, konec, Carlos držel ještě o kousek dél. Prostě to je život. Prohráváme, vstáváme a jdeme dál. Já jsem utekl k Vémolovi, protože se bojím bola, takže já jsem utekl vlastně před tebou 1000krát horšímu soupeři, než ty sám. Prišiel zápas, ponuka na Kuba Bieleho, zobrali sme, ideme do toho. Tomáš Bolo! Pokyny z rohu boli jasné. Ale Samos neutočí, tento zkusil. Prišlo druhé kolo a prišiel lakeť. Lakeť, ktorý rozstrelil hodne Bola. Ja som chcel pokračovať, vedeli to všetci. To je v pohode. Dajte mu ešte šancu. Ešte jednu šancu, doktor. Ale si daj babelinu. Ja nie som Vašek, proste, že si nakopnem nárt a poviem, že nepokračujem. Po prohře s Vémolou nastupuje odhodlaný Baba Yaga do pikantního zápasu s norským policistou Tomasem Robertsenem. Vzal jsem si prostě to, co bylo těžký. Já to přiznám, že jsem si vzal na schvál to, co bylo těžký. To, že jsem se zranil a někdo tvrdí, že nezranil a viděli potom moji nohu, jak vypadala. No a jako samozřejmě trefil ty žebra, úplně to zabolelo a říkám, no a je to v hajzlu, že? Fantastické kopy Tomase. To jeho zranenie nebolo až také, skôr si myslím, že jednoducho sa bál, že by ho asi sekol. Tisková konference, kde jsme oba viděli poprvé bok po boku. Hned bylo jasné, že tady je to osobní. Jinou dvojici, kterou jsme pozvali a kterou si pořád šetříme, je samozřejmě dvojice těchto dvou mužů a ten dogfight, nenávistný zápas, který od toho asi všichni očekáváme. Vašek to zobral trošku ako nenávisť preto, lebo Mondro písal, že nech si vybere do zápasu buď mňa, alebo Kuba Bieleho. Ty kámo, známe se 8 let, jsme kamarádi, mám tě rád. Mi písal, že čo na to hovorím ja, a ja hovorím Vaškovi, kľudne si zober mňa, že raz k tomu zápasu musí dôjsť. Ja som športovec, ťukneme zápas, po zápase pivo, jedno s druhým podáme ruky, lenže on to zobral tak nejako osobne. Proč bych měl s tebou zápasit? Jaký mi důvod? Já jsem neřekl, že jdeme do toho, já jsem ti řekl, že se s kamarádem být nebudu, že klidně vem si rášku, a ja som ti povedal, že dáme si zápas, my sa medzi nami nedostávame ďalej, kamarát. Ja hovorím, že nech to tak jednoducho neberie, tam sa naše názory rozišli. S kámošem se nechceš být. Ani jako, že pojďáme si na hubu a pak budeme kamarádi. Ne, nebudeme. Já už jenom za to, že se zachoval takhle. Bu. Jseš krysa za strana, zežer hovno a chcípni. Furt sejbu, dojedu kombinaci a hejbu se. Technický je, ale my v něm to více jako takovýho podporujeme, to není špatně. On má ten jako fakt dobrý drive, že fakt jako do toho jde vždycky naplno, naopak jako Vaška musím spíš jako brzdit, aby spíš odpočíval, než aby makal víc. Závěr 10, pojď. Dělej, zařádej si dost, pojď. Teraz je už ten čas, kedy treba tlačiť na pilu, tak tlačíme na pilu, sparujeme častejšie a intenzívnejšie aj trénujem, takže cítim sa ale skvelо. Čím viac rozbitý, tým lepšie. Tomáše vnímám jako tvrdýho bojovníka,
vidíš, že má hodně naspárovaný, udělal velký pokrok 2 měsíce, je uvolnější. Tak do tejto prípravy som dal fakt, že veľa. Bol som u Tomáša Hrona, u Patrika Kincla v Polsku, teraz som tu v Prahe, posledné sparingy a potom vojna. Nejtvrdší město republiky dostane pořádně tvrdou a hlavně osobní bitvu. Vítěz bitvy o Ostravu Baba Jaga Mikulášek bude chtít uhájit své území před slovenským nájezdníkem Bolem. Povede se mu zopakovat jeho dokonalou ostravskou bouři, nebo zaúřaduje slovenský tvrdák? Přesně vím, co budeš chtít změnit celou tu taktiku, prostě nebudeš chtít dělat to, co dělá teďka. Přesně to vím, co chce dělat. Má hubu a používa ju, hej, že jeho ústa sú jeho najsilnejšia zbraň. Nevyrovnaný človek, on má pocit, že celá ťarcha celého sveta leží jemu na ramenách. Vyhacovaný to bude, ten zápas má ten příběh, je tam prostě tohle napětí. Já mu chci zavřít hubu konečně, abych neposlouchal, že jste ho bojí a bla bla bla. Mikulášek môže očakávať riadnu bitku, jeho kariéra je u konca. Buď mu utrhnem ruku, nohu, alebo jednoducho mu odkrútim hlavu. Ja som po 2 prehrách, Vašek je po 2 prehrách a myslím si, že treba jedného vyradiť z hry.